To, co se dneska stalo, přátelé, je tak trošičku spojeno s tím, co myslí nade mnou. A abyste pochopili, tak teď vám trošku přemýšlejte, protože tuto ryby se co stalo, tak je to náhoda, jakože vyhrajete ve sportce. A stalo se úplně toto. Původně jsem volal bráchovi, protože je rodina traktace v sobotu, tak jsem mu chtěl pozvat. A mi to nebylo ani v 11 a nebylo mi to ani ve 2. To nebylo tak nic divného, má takový sluchátka a poslouchá rádio, takže někdy přepíná a někdy se nechá sluchátka v baťohu. To znamená, nemusí to zvednout. Ale těch 5, no, před tou 5, co se stalo, to už bylo poněkud zajímavější. Vlastně spíš šok. Z telefonu se ozval úplně cizí člověk a já jsem po něm myslel, že je z bráchu v autě, že třeba je to kolega z práce. Tady jsem začal pokládat otázky. A ono nic. On to byl člověk, který nalez bráchovo telefon. Takže vlastně štěstí v neštěstí. Jenomže zase pro ten telefon se muselo dojet. No a já se teda projel. No a vy uvidíte teďkon záběr z toho, jak jsem ten telefon hledal. Rádi. Říkám ten si právě, byste říkali, že to není možné. Já jsem dneska zkoušel bráchově pozvat na rozky, šárky. A ten jeho telefon se mi vozval až večově na teplou. Takže jsem mu ten telefon měl vyzvednout a mám hroznou radost. Ale co to má? A já mu ty kompůru předal, jestli doufám, že bude doma. A to se bude dívat. Dneska uvidí bráchu ještě víc rád, i než kdykoliv jindy. Tak jdeme to zkusit. Mám ten týky dva šplíky. Tak. Je stejně slíbenou reakci, že vám ukážu reakci, jak se brácha divil, kamarádi. Nedotočil jsem to. A z jednoho důvodu, jelikož brácho odpočíně teďko jako já, přátelé, a ono to bylo daleko komičtější. Jasně, přijel z kola, no a než se převlí, tak já do té doby přijel. Takže rande vypadalo tak, že se mi zazvonil, teď jdeme koukat, co tam dělám. Přátelé, ten pocit, já jsem to přepadl 6 večer s tím, ahoj, já jsem tady. Což bylo poněkud teda takový nestandardní. První, co jsem mu říkal, ztrácíš věci, vole. Takhle se to nedělá. A na mě koukal a říká, o čem mluvíš? Já říkám, našel jsem ti telefon. A na mě koukal a říká, no to není můj telefon, já ho mám v kalhotách, jsem se stíkal. Nicméně jeho telefon to byl. Jelikož těch kalhotách ten telefon nenašel. Tak koukal a říká, ono by to vypadalo, mohlo vypadat jako můj telefon. Jelikož má telefon stejný jako já, tak jsem mu říkal, ok, on má v obalu, já ne. Tak jsem mu říkal, a chceš se svědčit o tom, že to je tvůj telefon? Takže jsem vzal svůj telefon a prozvonil jsem, no a tam měl právě to krásný Pavel brácha nové. To znamená nový telefon číslo. Tím pádem telefon jsem předal, nechápal a dali jsme si kafe, kamarádi. No a jemu to došlo až po nějaký chvíli, že ten telefon byl opravdu jeho. Bylo to taky komický, ale se rád, že mu to došlo, protože z začátku jsem si říkal, telefon kouká, tak jako, že nechápe. Svým způsobem já bych taky nechápal. To, že váš sourozenec najde váš telefon a že ho půjde vyzvednout tamhle za toužím, je strašně malá pravděpodobnost. A jsme rádi, že se to teda, přátelé, dohledalo. Takže tuto máte, jako byste vyhráli sportce. Zkuste to, jestli byste vlastnímu sourozenci našli telefon a takovou náhodou. Jsem rád, brácha zjistil, že telefon má, bude tady ho přivez. A měl hroznou radost. Tam potom došla, ten začátek byl opravdu zajímavý, že pověděl, kouk, jako telefon, já mám v kalhotech. To jsem pamatoval, absolutně jako z začátku jsi nebral v potaz, která to je. Přátelé, takže vidíte, že se někdy takovýhle z věci náhody stávají. Někdy se stávají i zázraky. No, to je pro dnešek všechno, takže to potkání vím, že ho špatně, aby nahoru. Nech mi vykape štěstí, že je tam na háku a neví tak, jak se chytit. Takže vidíte, že někdy všechno zlý je pro něco dobrý. No, víš, takový sourozenců, jako jsem já, to je takovýhle pako, to si hned tak nekoupíte. No, mám radost. Mějte se hezky, já se s váma loučím. Ahoj, Lukáš. Jo a brácha, ten telefon už nestrácej. Nepojď ti na něj, koupím řetízek. Tak, čau.